Děkuji a nyní bych poprosila pana Jana Korála, šéfredaktora NVOO. Tak vážené dámy, vážení pánové, já jsem tady teď, řekněme, neformálně za ty, kteří právě tvoří ta nezávislá média. A věřím, že jak tady byl ten dotaz na to, jestli bychom řekli České televizi něco nového, tak věřím, že v tom, co tady mám připraveno, něco nového bude. Taky věřím, že spousta mých kolegů by se mnou souhlasila. Takže, vážené dámy a vážení pánové, kritiky a stížnosti na Českou televizi, potažmo Český rozhlas, tedy na naše veřejnoprávní média, jich zaznělo nebo bylo napsáno tolik, že již bezpředmětné znovu uvádět nějaké jednotlivosti. Zaměřím se tedy na stručné shrnutí toho nejhoršího a nejpodstatnějšího a pak na shrnutí příčin a řešení. To nejhorší, co Česká televize a Český rozhlas dělají, je, že se podílejí na vraždách nevinných lidí. Všichni můžeme denodenně sledovat, jak naše zaprodaná veřejnoprávní média propagují a podporují útočnou válku v této době zrovna proti celému Rusku. A víme, že to dělala minimálně již od roku 1999, kdy podporovala útok Severoatlantické aliance na Srbsko. Víme, že bez masivní propagandy a podpory médií by žádné války nebyly a jen od té doby by miliony lidí nepřišly o život. A aby byl... Nicméně, aby byl obrázek úplný, tak ještě o minimálně, nebo o více dalších témat. Takže tato média se nepodílejí na takto zřejmých vraždách a ještě k tomu převážně občanů jiných zemí. Ale podílejí se na zbytečném umírání lidí nemocných všemožnými civilizačními chorobami tím, že cenzurují existující účinné metody léčení všeho, na co si vzpomenete, ať už se jedná o rakovinu, cukrovku, obezitu a prakticky všechny běžné nemoci. Zkažené potraviny! Samozřejmě. A lidí poškozených u nás tím, že jsou jim zatajované informace o účinných léčebných metodách a zároveň jsou jim spány škodlivé jedy a všemožnými způsoby poškozováno zdraví, jsou jen u nás stovky tisíc, či spíše miliony. A lidi v naší zemi, kterých jsou dozajista miliony, jsou ti, kteří byli díky cenzuře a propagandě v České televizi zotročeni ve zdejším systému ekonomického terorismu a které stát, včetně České televize, okrádá pod hrozbou násilí prostřednictvím daní o obrovské peníze, za které buduje tenhle systém totalitní diktatury politických stran. Ať už se jedná o vraždění ve válkách nebo v lékařských ordinacích a okrádání prostřednictvím státu či korporací, tak můžeme jednoznačně prohlásit, že tady v těchto budovách, ve kterých se tvoří program České televize a především zpravodajství a publicistika, sedí a pracují podvodníci, zloději a vrazi. Ano! Zloději a vrazi, protože bez nich prostitutky špatností, o kterých tady dnes mluvíme, nemohli dít. Hamba vrahu! Hamba vrahu! Organizovanou zločineckou strukturu jako spovdovodníky, zloději a vrahy by s nimi též mělo být nakládáno. To uděláme! Pokusů o dialog a řešení těchto problémů, ať už snahou o komunikaci přímo v České televizi, z politiky nebo s trestně právními orgány, by již bylo učiněno bezpočet. Důkazů jsou tisíce, je jich plný internet a je to všechno zatím k ničemu. Kolega poznamenal, že bylo by snadnější vyvolat v České televizi požár, než nějaký konstruktivní dialog. Pokud zločiny České televize pojmenujeme právně, tak se skutečně jedná o řadu zločinů jako podvod, příprava útočné války, podněcování útočné války, styky ohrožující mír, vlastizrada, samota, sabotáž,
usmrcení z nedbalosti, ano. Ublížení na zdraví z nedbalosti, ohrožení zdraví, poškození cizích práv, pomluva, zasahování do nezávislého soudu, organizování a umožnění nedovoleného překročení státní hranice, hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob, podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod, účast na organizované zločinecké skupině, podněcování k trestnému činu, schvalování trestného činu, nadržování, nepřekažení trestného činu, neoznámení trestného činu, genocidům, útok proti lidskosti, apartheid a diskriminace skupiny lidí, založení a propagace hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka a kdo ví, co ještě. Ano, přesně. Je velmi škoda, že přítomných policistů tady není víc. Musíme pro ně dojít. Protože jejich povinností je samozřejmě obvinění ze závažných zločinů řádně prošetřit, podezřelé zadržet a zabránit jim v dalším pokračování zločinné činnosti. A to nedělají. To bohužel nedělají. Bojím se totiž, že policisté české, nebo příslušníci policie České republiky na své povinnosti již rezignovali a že jsou služebníci stejné organizované zločinecké struktury. A pokud se však mýlím, a zdejší přítomní policisté nyní zavolají posily, obklíčí budovy České televize a odvezou jejich obyvatele tamhle kousek na Pankrác, tak se uctivě omluvím a rád jim poděkuji. Jak vidíme, tak se to bohužel neděje, nebo ano? Takže kde je skutečná policie? Kde jsou skutečně ti, kteří nás chrání? Kdo nám skutečně pomáhá? Nikdo, my sami! Policie České republiky neexistuje. Ti, kdo se za ní vydávají, tak nejsou policisté. Prostě neexistují. Nemají žádná práva nám cokoliv přikazovat nebo zakazovat. Nefungují jako policie, tak není důvod se k tím takto chovat. Až budou plnit své povinnosti, až budou zavírat, vyšetřovat a trestat zločince, pak se k ním budeme chovat jako policie. Děkuji, Honzo. Nutno říct, že tady za současný špatný stav České televize můžete též vy, respektive oni, ti, co tady nejsou, ti pasivní a hloupí občané České republiky. Ale my taky. Bohužel je to tak. My taky, Honzo. Takže my taky. Nikoliv my tady, co se s tím snažíme už dlouhá léta, snažíme něco dělat. Ale ti, co tu nejsou a co nic nedělají, stačí se podívat na řetězec odpovědnosti, který je definován zákonem o České televizi. Za chod a vysílání ČT je zodpovědný ředitel, v současnosti Petr Dvořák. Za jeho volbu případné odvolání nebo řešení problémů v chodu ČT je zodpovědná Rada České televize. Za volbu Rady ČT je zodpovědná Poslanecká sněmovna a za volbu politických stran v Poslanecké sněmovně jsou zodpovědní občané této země, kteří jsou doposud tak hloupí, že nedokázali pochopit, že většina těch lidí, které jim cpe televize před volbami přednos, jsou členové stejné organizované zločinecké skupiny, která chce tento systém masového oblbování, vraždění a okrádání zachovat a dál na něm parazitovat. Přesně, to je super. A protože ta hloupá většina ještě nepochopila tenhle problém, tak se ani nemohla doposud sformovat účinnou politickou sílu, která by mohla svrhnout vládu parazitů a nastolit vládu života, míru a radostné vzájemnosti. Bohužel. Původně jsem tedy chtěl více mluvit o tom, že je špatný i zákon o České televizi, protože třeba nenařizuje sankce za lživé zpravodajství, že je nutné dostat Českou televizi pod veřejnou kontrolu, což jedna z možností, jako třeba zestátnění ČT, zdaleka nezaručuje, i když to značně posunuje věci k lepšímu. Jenže tohle je zbytečné. Jsou to technické věci, kterou by pár lidí znalých problematiky vyřešilo maximálně za několik dnů, pokud by k tomu měli podmínky a pokud by byla pravděpodobnost, že jejich snažení bude mít nějaký výsledek. Základní problém
je totiž v tom, že převážná většina lidí v tomto státě nemá vůli být skutečnými vládci ve své zemi. Nemají totiž téměř žádnou vůli nějak výrazně měnit situaci, ve které žijí. A tak bychom se tady nebo jinde mohli předvádět s excelentními analýzami, co kdo dělá špatně, a s neméně skvělými návrhy na to, jak by se měly měnit zákony. A mnozí z nás to umíme a už jsme to nejednou učinili. Jenže když v národě není vůle ke změně, tak je to ztráta času. A za vznikem dnešního smutného stavu společnosti je i to, že její architekti velmi dobře vědí, jak vůli člověka oslabit a nakonec vymazat a vytvořit si armádu otroků a přebytečné spotřebitele zdrojů této planety nechat nakonec postupně vymřít nebo se pozabíjet mezi sebou. Takže je mi zatím líto, ale taková to odstrašující vize budoucnosti je zatím to nejlepší, co vám můžu zde nabídnout. A můžu vám též slíbit, že lidé jako my zde, kteří jsme nestratili svobodnou vůli, otevřenou a tvořivou mysl a touhu po míru a harmonii veškerého života, budeme dělat vše proto, aby se svobodná vůle všech lidí probudila a projevila. A my jsme již zde projevili, kdo jsme, co chceme, co umíme, a teď je to bohužel na těch, kteří zatím mlčí. Tak zatím děkuju za pozornost. Můžu, Vladimíro, můžu. My jsme teďko během projevu pana kolegy dostali takové zajímavé poselství, kde je napsáno: Dvořák s jeho vlasti zrádci skončí brzy na Pankráci. Ještě tam napsáno si já, to před sred, nebo já nevím, co to znamená. Prosím vás, abychom nebyli nařčeni, že podněcujeme k násilí, že vyhrožujeme a podobně, protože tohle to je třída, ale jak víte, ten zákon o tom, že se nesmí kritizovat třídy, už je na spadnutí. Tak já se postavím před vás a pěti vteřinami tentokrát ctíme památku těch, kteří brzy odejdou. Děkuji vám. Děkuji.